Do těchto dvou domů, zářících novotou, se již brzy nastěhují první obyvatelé, lidé se zdravotním postižením. Slavnostní otevření se uskutečnilo za účasti ministryně práce a sociálních věcí Michaely Marksové, hejtmana Zlínského kraje Stanislava Mišáka, radní pro sociální oblast Taťány Valentové Nersesian a dalších hostů. 3, 2, 1 a je to tam! Výborně! Slavnostně jsme otevřeli tento krásný objekt, který bude sloužit velmi dobrému účelu. Ve Valašské Meziříčí najde nový domov 18 klientů. Domov pro osoby se zdravotním postižením je určen především pro klienty z domova pro osoby se zdravotním postižením ze Zašové. Má kapacitu 18 klientů, jsou to vlastně takové bytové jednotky. V každé bytové jednotce je společný bytový prostor s jídelnou a kuchyní, 4 jednolůžkové a 1 dvoulůžkový pokoj. Zároveň ale se zde nachází také prostor pro pracovní terapie činnosti těchto klientů a také pro management a personál služeb, které vznikly návazně na transformaci Zašové. V sociálním zařízení v Zašové žilo 113 klientů. V rámci transformace sociálních služeb jsou postupně v regionu Vsetínska umisťováni do nových domovů, ve kterých mohou využívat služeb komunitního typu. To není jednoduchý proces. Už ono to bylo řečeno v těch projevech, že potřebujete neskutečné množství papíru vyplnit, zodpovídáte za ty finanční prostředky, za to, že se to postaví včas, aby nepropadly, nebo aby je třeba kraj nemusel vracet. A pak nejen třeba tady, ale i v kraji Vysočina, který je také velice aktivní, jsem se právě setkala s tím, že je tady velký problém v některých obcích, aby oni vlastně tyhle ty lidi přijali, aby souhlasili s tím, že tam takovéhle centrum, jako je tady, vznikne. Celková investice přesahující částku 30 milionů korun byla zajištěna z integrovaného operačního programu, státního rozpočtu a z rozpočtu Zlínského kraje. Není to o penězích, protože to není jenom peníze realizovat, to je také peníze, které budou vyšší na provoz, ale jde nám o to, abychom se o ty, kteří tu péči a podanou pomocnou ruku potřebují, postarali co nejlépe. V novém zařízení naleznou klienti podporu a pomoc při běžných denních činnostech i pracovních terapiích.